Než se v očích našich dětí objeví odlesk vánočních svíček, uplyne ještě dlouhých 23 dnů, dlouhých především pro ně. Pro nás dospělé to budou dny plné spěchu. Zkusme se na chvíli zastavit. Vánoční stromek vzhůru nohama, dnes jev neobvyklý, před stolety běžná záležitost. Jinými slovy, mnoha proměnami prošly vánoční zvyky a tradice. Snad proto se také jmenuje tato výstava Vánoční čarování. Už málo kdo dnes asi pamatuje novoroční kulední proutek nebo přírodní symboly života, zdraví a štěstí. Řada tradičních zvykoslovných předmětů inspirovala také současné výtvarníky, aby svým figurkám, ozdobám či textilním dárkům vtiskli dnešní ráz a tvary. Zkrátka skutečné vánoční čarování přibližuje v Trutnově a posléze ve Dvoře Králové nad Labem Trutnovský dům kultury ROH a jeho spolupracovníci. Vánoční nálada je po celý rok blízká 33 zaměstnancům provozovny Družstva výtvarných řemesel v Nelahozevsi na Mělnicku. Tady se totiž vyrábějí všechny druhy vánočních ozdob. Nyní tu úsilí pracovníků vrcholí, protože pro prodejny drobného zboží a drogerie expedují největší část svých výrobků. Tak křehkou věc, jakou skleněná vánoční ozdoba bezesporu je, mohou vyrobit snad jen ženské ruce, a to platí od vyfouknutí tvaru přes vybarvení až po zabalení. Přitom zdejší pracovnice splní požadavky všech zákazníků. Naše představy se totiž mohou lišit od přání obchodních partnerů Fenesser, Francii, ale třeba i Kuby, kam prostřednictvím Jablonexu vánoční ozdoby vyvážíme. Vánoce se už blíží, upozorňuje Ústředí lidové umělecké výroby svou nabídkou prodejny Krásná jizba, tentokrát na prodejní výstavě v Mostě. Nábytek, látky, modelová konfekce, slaměné ozdoby, vše samozřejmě ruční práce, včetně točení a zdobení keramiky nebo vzorování modrotisku. K novinkám sezóny patří bílá dekorativní keramika, dosud určená jen pro export. Obchodně akce zdařila i službou, která zákazníkům umožňuje podle vzorků si objednat písemně nebo telefonicky zboží i na dobírku přímo z prodejen v Praze nebo Karlových Varech, tak aby se ještě jako dárky objevily pod vánočním stromkem. Nejen tuto pohádkovou perníkovou chaloupku, nýbrž hned celou zasněženou vesničku už mimo jiné vykouzlila z tvárného medového těsta Zdena Moravcová z Pardubic. Není perníkářkou z povolání, věnuje se jen s nevšední pílí a chutí, zejména nyní v důchodu, dvojnásob své už z mládí velké zálibě. A tak výsledkem skvělé souhry její fantazie a zručnosti jsou stovky různých perníkových figurek a předmětů, jež před Vánocemi napeče a ozdobí. Téměř všechny letos opět potěší zimní návštěvníky východočeského skanzenu na Veselém kopci. Tak co, hospodyňky, nebude i vás umění Zdeny Moravcové alespoň trochu inspirovat? Velikonoční vajíčka na Vánoce? Proč ne? O tom, že vánočním stromkům docela sluší, jsme se dnes přesvědčili v polském kulturním středisku. Vajíčka, ale i výšivky, keramika, gobleny, panenky v původních krojích a dřevěné hračky jsou dílem lidových umělců výtvarného družstva Cepelia v Mazovše. Spolupracuje s nimi etnografická komise a tak si všechny výrobky udrží punc původního lidového umění. Přestože je folklor ze středního povodí Visly známý v řadě zemí světa, u nás se představuje poprvé. Zajímavá prodejní výstava v polském kulturním středisku v Praze potrvá do 22. prosince. Sice ještě není tak pozdě, ale přesto si myslím, že vaše děti už spí. Proto nabízím několik tipů, co jim ještě můžete přidat pod stromeček. Pohádky, jak jinak. Z knížek Albatrosu je sestavena tato deska, na které pohádky vyprávějí Vlastimil Brodský a Petr Nárožný, samozřejmě s vánoční tématikou. Pověsti ze Slovácka dají dětem nahlédnout do dávné minulosti a ještě se jim zalíbí v poetičnosti lidu tohoto krásného koutu naší země. Televizní autorku, mohli to tak říct, Markétu Zinerovou můžete představit dětem i jako úspěšnou autorku pohádek. Tato deska se jmenuje Růžička a duhový princ a věřte, děti budou u gramofonu jako pěny, tedy tiše. Vánoce přicházejí. Ať chcete či ne, nastal ten pravý čas na nákup dárků. Byl zcela určitě první v Praze.
Podniky Hamiro a Drobné zboží Praha dnes totiž uspořádali malou přehlídku vánoční kolekce hraček, které se v těchto dnech dostávají na vánoční pult. Plyšová zvířátka, panenky a mezi nimi kolekce nových hraček byly v rukou suverénních manekýnek, zdá se, spokojení. A naopak, mnozí malí účastníci dnešní přehlídky už ode dneška vědí, co chtějí pod stromeček, a podnik Hamiro jim letos nabídne pestrý výběr. Na vánoční trh dodá zboží za 72 miliony korun. Vánoční melodie na nové minivarhany si můžete zahrát už letos pod stromečkem, protože pracující závodu Delicia Hořovice je sestavili na letošní vánoční trh. Ve světě se totiž elektronické nástroje prosazují stále více a díky tomu, že se u nás dohodli výrobci hudebních nástrojů s Teslou o vývoji a výrobě elektronických nástrojů, přicházejí na trh takové výrobky, které dosud chyběly. Minivarhany HT37D jsou první v nové řadě. Mají 8 rejstříků, rozsah 3 oktáv a prodávat se budou za 3500 korun. Stanou se vítanou pomůckou ve školách, v různých klubech, ale potěší i v mnoha domácnostech. Pro příští rok připravují hořovičtí další typ se 4 oktávami a automatickou hudební rytmikou. Do štědrovečerní nadílky sice nějaký čas bývá, ale těchto 24 rodin svůj nejhezčí vánoční dárek dostalo už dnes. Obvodní národní výbor v Ostravě Porubě jim slavnostně předal dekrety a klíče k novým bytům. Posledním ze 160, které dostali občané tohoto obvodu v této pětilece. Důsledná kontrola Národního výboru po celou dobu výstavby jednotlivých bloků dokázala občanům zajistit bydlení výborné jakosti bez kolaudačních závad. Takže i přejímka bytů proběhla k spokojenosti budoucích nájemníků. V pátém ostravském obvodu bude za pár dnů zářit silueta vánočního stromečku z dalších oken navíc. Dnes nejdříve k dotazu, který od vás pravidelně v tuto dobu v různých podobách dostáváme. Jak je to s nárokem na vánoční kolekce? To se ptá například Pavla Konečná z Veselí nad Moravou. Mnozí další jste nám volali, že ve svém podniku jste kolekce letos nedostali, zatímco jinde je to běžný dárek odborové organizace k Vánocům. Odpověď je jednoduchá. Vánoční kolekce jsou pouze jedním z možných dárků, které základní organizace ROH může dát dětem svých členů k Vánocům. Podle zásad hospodaření lze totiž při akcích pořádaných pro děti jim poskytnout z odborových prostředků dárek a případné občerstvení po každé v celkové hodnotě maximálně 100 korun na jedno dítě. Tošem takovým dárkem může kromě kolekce být i divadelní nebo filmové představení, vánoční besídka s programem, hračka nebo třeba i zájezd dětí na hory. To už záleží na rozhodnutí a finančních možnostech příslušné odborové organizace. Právní nárok však na to není. V prosinci je pro Středočeský kraj určeno celkem 73 vagónů banánů. Loni to bylo jen 60 vagónů. Dále 50 vagónů citronů a celkem 230 vagónů pomerančů a mandarínek. Loni to bylo jen 170. Tolik ve stručnosti informace z podniku Zelenina. Tyhle obrázky jsme pořídili v dozrávárně banánů v Říčanech u Prahy. Kolektiv Marie Pohnanové, dva stálí pracovníci a 3 brigádníci musí zajistit jen v tomto měsíci dozrání 10 až 12 vagónů. To je celkem 180 tun jižního ovoce. Ačkoliv ještě nejsou sloveny všechny rybníky, už je zcela jasné, že rybáři svůj letošní úkol vylovit 14 000 tun ryb bezpečně splní. A ještě do Německé spolkové republiky, Rakouska, Belgie a Francie vyvezou kaprů, línu, pstruhů a maren za 37 milionů korun. Ale jako bych vás slyšel, jakou rybu budeme mít my na štědrovečerním stole? Tak jakou jsou to řediteli? No tak na Vánoční přijde do prodeje první jakostní třídě a výběr. Bude ryb dost? Dost. A teď mi řekněte, jakou rybu si vemete vy na Vánoce? Okaženo. Asi v této velikosti. To je asi tak zhruba... Ten nejlepší? No, pro mě jo. Vánoční i novoroční svátky se nezadržitelně blíží a spolu s nimi rostou i nároky na obchodní síť. Na pultech se hledají hlavně novinky. Podnik restaurace a jídelny z Lysé nad Labem připravil pro rozšíření letošní nabídky z vlastní kalkulace slaný a aspikový dort a nový druh pikantního salátu.
Naše obrázky jsme pořídili v provozovně Start na Nymburském náměstí. Bohatší sortiment tady doprovází nabídková a objednávková služba, počínaje těstem na vánočky přes speciality z turné kuchyně až po připraveného vánočního kapra. Prosincový nápor pravidelně zvyšuje obrat o zhruba 25%. Ano, i takováhle pochoutka je připravena pro vánoční stoly na severu Čech. V Ústeckém závodě severočeského průmyslu masného se ale v těchto dnech starají o to, aby stejně atraktivně vyhlížel i celý jejich sortiment. Pomoci k tomu by měly i mimořádné předvánoční směny. Po provozu jatek na ní dnes nastoupili i řezníci v Bourárně a Udírně. No a den před štědrovečerní večeří se přidá i výrobna tradičních bílých klobás. A co je důležité, 180 tun takto navíc získaných hotových masných výrobků tentokrát nejen zpestří předvánoční trh, ale postará se i o definitivní splnění letošního celoročního plánu. Údaje z řady vašich dopisů, které byly odezvou na minulou vojenskou listárnu o problémech vztahů mezi vojáky, předáváme příslušným armádním orgánům. Dnes je asi nejaktuálnější dotaz Marie Pospíšilové z Kladna, jak je to s vánočními dovolenkami. Zda může čekat syna, který je na vojně sice teprve od října, ale bere ji poctivě a dostal už pochvaly. Víte, i letos platí, že všude musí velitelé nejprve zajistit požadovanou úroveň bojové pohotovosti. Jen stanovené procento vojáků se o svácích dostane domů. Přednost mají ženatí, kteří si případně mohou vybrat část své řádné vojenské dovolené. Dál to budou nejlepší vojáci za odměnu, zpravidla na 2 dny plus čas nezbytný na obě cesty. Z nich však bude jen málo těch, co nastoupili na podzim a moc toho ještě ani dokázat nestačili. Útvary většinou organizují od Vánoc do Silvestra 2 až 3 dovolenkové turnusy, aby se tak vystřídalo co nejvíc vojáků. U jednoho z útvarů jsme s velitelem spočetli, že to bude tak asi každý třetí. I mnoho dobrých vojáků se tedy při nejlepší vůli domů nedostane. Všude se však pro ně chystají bohaté Vánoce. Vojenské kuchyně jsou už teď nabity zásobami lahůdek, stejně jako asi u vás doma. Od velitelů mám dál vyřídit. Neposílejte pod stromeček tomu svému zbytečně moc peněz. Vždyť na vojně všechno potřebné má a k tomu i měsíční služné. U desátníka například 180 korun a za třídní specializaci dalších až 100 korun. Když se to pak promění v alkohol, jsou s tím na vojně zvlášť problémy a postihy. Mimochodem, o svácích budou všude zesíleny hlídky. Kdo se pustí na dovolenku pod napilí, nejspíš domů nedojede. Stejně tak, až se budou vaši kluci vracet do kasáren, nepomáhejte v dobré vůli a z radosti ze shledání k neslavnému návratu, jehož důsledky by pak třeba museli nasluhovat. Do Prahy opět dorazila neklamná předzvěst blížících se vánočních svátků. Ano, začaly se prodávat stromečky. Počasí v těchto dnech má sice trochu jarní nádech, ale kalendář se ošálit nedá a tak dlouhé fronty lidí vyhlížejí, která borovička nebo smrček by byly ty pravé. Tady na Tylově náměstí v Praze 2 má Zelenina Praha připraveno 5000 boroviček a 7000 smrčků, které dávají do prodeje postupně každý den, včetně sobot a nedělí, a to až do 24. prosince. Mělo by se tedy dostat na každého. Vánoce se kvapem blíží a tak vás chceme varovat. Představte si, pan XY si zamane, že si samozřejmě sám vyberete nejhezčí vánoční symbol, vánoční stromek. Ale ne na trhu, kde jich bude i letos víc než dost, nýbrž v některém lesním porostu. Takovému výletu rozhodně nezabrání pouhá dopravní značka a když nebude nablízku žádný lesník, lesní pych se zcela určitě podaří. Ale ouha, silniční kontrola, tak s tou pan XY ve svých plánech rozhodně nepočítá. Doklad o koupi stromku také nemá. A tak bude muset zaplatit blokovou pokutu. Nezbývá než hluboko sáhnout do peněženky. Přijde to draho, až na 500 korun. Když bude škoda větší, neskončí to jen pokutou. Proti povedenému milovníkovi přírody bude zahájeno trestní stíhání. Lesníci podobné návštěvníky neradi vidí. Netřeba zdůrazňovat. Stejně jako fakt, že i letos jim budou účinnými pomocníky příslušníci veřejné bezpečnosti. Jak si představujete ideální stromek? No, já jsem dost náročný na stromek ideálně. Musí být hezky rostlej, větičky od země pěkně do špičky, srovnaný, no a kde chybí, tak si musím nastavit sám udělat tak, aby to odpovídalo mým představám a hlavně vnoučatům. No hlavně, aby měl hezky bohatý dokola větvičky.
Všechny tyhle názory se mohou změnit už o příštích Vánocích. Příčina? Tahle plantáž teplického okresního zahradnického podniku a takovýto stromek květináči. Tyhle stříbrné smrky dávají naději, že po novém roce neskončí na skládce u popelnic, ale rozšíří domácí výsadbu na zahrádce nebo přečkají na balkóně do příštího štědrého večera. Právě snadná příležitost takto získat další přírůstky na severu Čech tolik potřebné zeleně a vlastně i cena 35 korun za osmiletý stromek by měly být předpokladem, že tahle nabídka teplických zahradníků se neomezí na letošní tisícovou průzkumovou sérii, ale že stromky v květináči se stanou třeba novým zvykem tradičních svátků. Do studia jsme ještě pozvali doktorku Magdalenu Lípovou z Českého hydrometeorologického ústavu. Dobrý večer. Dobrý večer. Za všechny příznivce bílých Vánoc se vás chci zeptat, kolikrát byly v posledních letech opravdu bílé? Prohlédla jsem záznamy o počasí od roku 1950, tak za těch 35 let byly bílé Vánoce 16krát, tedy ve 46%. A úplně nejbělejší byly v roce 1969 a v roce 1981, kdy i v Praze napadlo až 28 cm sněhu a od té doby bílé Vánoce nebyly. To znamená, že se v poslední době otepluje? Nedá se říct přímo, že by se oteplovalo, ale je zajímavé, že nejteplejší štědrý den byl v roce 1977, kdy v Praze vystoupila teplota na téměř 13 stupňů a ještě teplejší byl první svátek vánoční v roce 1983 s pražskou teplotou téměř 15 stupňů. A naopak, kdy jsme měli nejchladnější Vánoce? Tak také by se to mohlo zdát charakteristickým, protože to už je hodně dávno, před 115 lety, a sice v roce 1870 štědrá noc, dalo by se říci, zvonila minus 23 stupni. A můžete nám prozradit, jak vypadá letošní vánoční předpověď? Tak v našem ústavu se teď poněkud přepracovává koncepce dlouhodobých předpovědí, proto se nezveřejňují, dokud nebude úplně jasné, že nová koncepce je správná. Takže to, co tady teď řeknu, v žádném případě není předpověď počasí na letošní Vánoce. Je to taková úvaha na základě doposud zpracovaných materiálů a podle této úvahy by měly být teploty nižší než doposud, jsou mimořádně vysoké a měla by být poslední prosincová dekáda dost srážková, takže se dá předpokládat, že na horách by měl být sníh určitě a v nížinách není vyloučen. Výkladní skříně, kterého z obchodu vás přímo praští do očí. Ano, tady myslí na Vánoce. Zaměstnanci prodejny vědí, že při každodenním spěchu každého z nás nám mohou kvalitně posloužit a tak zastavíme své kroky a vstoupíme do obchodu. Chceme udělat radost svým blízkým a právě výkladní skříň bývá tím okamžikem, kdy se rozhodujeme, že právě tento dárek je tím pravým. Prodavači tu ovládají svoji profesi a vycházejí nám, zákazníkům, vstříc. Bohužel v některých obchodech jsme svědky toho, že slavnostní atmosféru nějak pominuli. Zapomněli snad na to, že Vánoce jsou jen jednou do roka a že vkusně upravená výloha obchodu k nim nezbytně patří. Je neděle, krátce po ránu, vidím, že se chystáte někam na cestu. Můžete mě říct kam? Ano, jedeme do Prahy na nákup. A myslíte si, že v Praze dostanete víc než tady v Sedlčanech? No nevíme, no ale myslíme si, že by tam bylo větší víc sortimentů a pak se jdeme do nějakých speciálních prodejen podívat. Pro nějaké věci pro děti, hračky a různý pro vnoučata. Nevíme ještě, sami co. Jenže v tom běžném sortimentu textilu, oděvu, hraček a dalšího spotřebního zboží může Sedlčanský obchodní dům Rozvoj uspokojit přání zákazníků. Včera jsem přišel vagon se zbožím a dnes z něj potraviny, kosmetika, svetry a prací a čistící prostředky byly už na pultech. Navíc je nabídka zpestřena o zboží z podniku místního hospodářství a výrobních družstev. Osvědčují se i výměnné akce se zahraničními partnery. Nyní bude v Sedlčanech maďarské zboží v hodnotě 6 milionů korun. Pro pohodlné předvánoční nákupy tu vedení příbramské jednoty zařídilo i nedělní prodej. Dnes bylo otevřeno od 8 do 12 hodin. V následujících nedělích bude ještě déle. Vidím podle státní poznávací značky, že jste přijeli sem do Sedlčan nakupovat z Prahy. Jezdíte sem na vánoční nákupy často? Ano, my sem jezdíme na Vánoce pravidelně. Nejenom teda na Vánoce, protože si myslím, že tady v tom obchodním domě dostaneme koupit to, co v Praze, s daleko lepší obsluhou.
první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Tak to bychom mohli počítat snad do nekonečna, protože jen na hlavních záchytných pražských parkovištích jsme dnes dopoledne napočítali na desítky státních poznávacích značek různých okresů z Čech a Moravy. No a v pražských ulicích to pak vypadá takto. Vždyť i nejeden pražský řidič tápe za volantem svého vozu v rušném centru města, nehledě na mnohdy zbytečné dopravní nehody ve spěchu za nákupy. A to už je cíl naší cesty, tak tedy konečně jsme dorazili do Kotvy, řeknete si. Ale ejhle, spěch, hlava na hlavě, fronty a dlouhé čekání vám vezme náladu hned v začátku. Je bronzová neděle jedna z možností, jak nakoupit dárky pod stromeček, ale nakonec to v nejednom případě dopadne tak, že Pražané utíkají nakupovat do méně frekventovanějšího prostředí mimo Prahu a naopak. Řeč ovšem není o specializovaných prodejnách, které jsou pouze v hlavním městě, ale vůbec o běžných pražských obchodech, o nich stále ještě přežívá mylná představa, že jsou zkrátka lépe zásobeny než ty ostatní. O co byl dneska největší zájem? Svetry, polokošile a vesty bez rukávu. Dnes jsme víc prodávali halenky, sukně, župany a šaty. Podobná situace je i v ostatních pražských obchodních domech. My jsme si záměrně v tom největším z nich zjistili, že prodej běžného sortimentu byl dnes až trojnásobný ve srovnání s všedními dny. Tí z Banskej Bystrice a okolia, ktorí odložili vianočný nákup na poslednú chvíľu Zlatú nedeľu a navštívili Banskobystrický obchodný dom Prior, ktorý je najstarším, ale aj najmenším v stredoslovenskom kraji, sa museli síce trochu pretláčať, ale neodišli s prázdnymi taškami, aj keď sa záujem kupujúcich sústredil na typický darčekový tovar. Hračky, kozmetika, kuchynské potreby, či napríklad takéto vyšívané povliečky, ktoré sa dnes objavili na trhu poprvýkrát. Na odbyt išli ale aj mrazničky s chladničkami z dovozu, ako aj nové farebné televízory. Dnešná nedeľa bola poslednou zlatou v stiesnených priestoroch starého bystrického Prioru. Tržba prevýšila 700 000 korún. Na budúci rok privítajú pracovníci Prioru svojich predvianočných zákazníkov už v novom obchodnom dome, ktorý bude najväčší v kraji. Také býváte bezradní při nákupu dárků? Tak na to našli celkem dobrý recept v Sokolovském obchodním domu Výběr. Už na začátku listopadu totiž zřídili poradenské koutky pro všechny kategorie, kterým obstarávání dárků dělá starosti. Nejenom vystavují, ale dokáží i poradit. A co se nám líbilo nejvíc, pro děti, které chtějí za své úspory udělat radost rodičům, už tady mají dokonce dárky připravené a opatřené cenovkou. Je třeba říci, že ještě i dnes o Zlaté neděli, tedy za 5 minut 12, bylo z čeho vybírat. Co byste řekli takhle videomagnetofonu československé produkce pod stromečkem? No také o letošních svátcích bude u čerpacích stanic pamatováno na motoristy. Na Štědrý den budou v provozu všechna čerpadla se sobotní službou. Ta, která jindy pracují nepřetržitě, zavřou v 19 hodin, ostatní v 17. Na Silvestra a první den v novém roce budou otevřeny stanice s nedělním provozem. No a obrazy slovo patří našim krajským televizním štábům. Vánoční stůl si už dnes stěží dovedeme bez květiny představit. Středisko 115 podniku Sadu lesů a zahradnictví v Hodkovičkách dodá do 60 pražských prodejen květin v těchto dnech 35 000 vánočních hvězd, 8 000 azalek a 5 000 fialek v květináčích. Vedle toho připravují další sortiment řezaných květin, včetně 350 000 narcisek. Ve vánoční špičce zde pomáhají žáci z Učnovské školy zahradnické, kteří připravují květiny k distribuci. Velký zájem je především o krásně červené vánoční hvězdy, kterých se letos vypěstovalo díky zvýšené poptávce o 5 000 kusů více. A nakonec ještě rada od odborníků. Kdo se chce touto květinou těšit co nejdéle, ať ji nechá v teple, dá do misky a zalévá jen dvakrát týdně. Jak by měla vypadat ta pravá štědrovečerní tabule? Tak rozhodně by měla být bohatší a tak trochu poetičtější než při jiných slavnostních příležitostech během roku. Vycházíme z předem vybraných jídel, které jsme si naplánovali. Ač tabule má vypadat bohatá, nesmí působit přepláceným dojmem. Začínáme příbory. Ty by měly být umístěny tak, že na pravou stranu talíře položíme nejdříve masový nůž, vedle něj rybí nůž a ležící na polévku. Na levé straně talíře by měla být masová a rybí vidlička. Nahoře před talířem pak může být vidlička na moučník, eventuálně lžička na zmrzlinu. K rybě podáváme bílé víno, proto by neměla chybět číše na víno, eventuálně sklenka na pivo. A pokud budeme podávat moučník, sklenka na sekt.
Ještě připomínám, že kávu podáváme zvlášť po večeři na uklizený stůl. A ještě perlička. Pokud se bude podávat drůbež, je podle gastronomických pravidel dovoleno použít vlastních rukou místo příboru. No a to hlavní, které se na stůl prostřít nedá, je dobrá pohoda, klid a srdečná atmosféra. A k tomu patří jeden drobný postřeh. Štědrovečerní stůl by měl být výrazem vzájemné úcty všech těch, kteří za něj usednou, a to by se mělo na prostřeném stole odrazit i v těch nejmenších detailech.